Ahoj, já vás zdravím, Pavel z Majtest.cz. Takže tady máme Highlanda a dva takový žádaný produkty, hodně se to instalovalo na Y-ky, ale i do trojek starých. Máme tady i pomocníka našeho. Takže co to je? Jsou to kliky a softclosy. Jsou to ty automatické kliky s podsvícením, co se sami otvírají, sami zavírají. Velká paráda, hlavně když tady máte tu tmavou barvu, kvůli tomu si to lidi hodně dávají. Protože opravdu na černý ty kliky v noci nejsou fakt vidět a já jsem měl možnost si to tady sám vyzkoušet. A tohle to je super věc, dá se to nastavit tak, že když přijdete s telefonem, který je spárovaný s těma klikama a přijdete k autu, tak vlastně se vám ty kliky, když dojdete k autu na vzdálenost 5 metrů zhruba, tak se vám ty kliky otevřou sami a svítějí, takže víte, kde jsou, jenom zatáhnete a otevřete. A pak tady máme softclosy, uděláme z toho samozřejmě jedno video, protože ta práce je hodně podobná, nebo respektive vždycky se rozebírají celý ty dveře. Takže máme tady tyhle ty bytelné zámky, softclosy. Já musím říct, že za celou dobu, co vlastně to instaluju, a nainstaloval jsem jich hodně, tak těchto softclosů nevodešel zatím ještě ani jeden zámek. Jako. Takže za mě asi fakt tohle je nejkvalitnější aftermarket produkt, který jsem zatím jakoby měl možnost instalovat. Takže neříkám doporučuji, ale taky super, kdo je na to zvyklý. Samozřejmě u mě to máme v autě a jediný, kdo ty softclosy používá, jsem já, zbytek rodiny tříská s dveřma, takže je to možná pro někoho zbytečný. Takže jo, my se do toho pustíme, ukážeme si postupně, jak se rozebírají přední dveře, jak se rozebírají zadní dveře. To tahání toho napájení asi každý ví. Tam plusový pol, minusový pol, natáhne se to skrz tu průchodku sem a tady se to zapojí, to možná ukážu, tady se to zapojí do toho systémového konektoru. Takže jo, my jdeme na to, máme dost práce a pustíme se do toho. Takže instalace fastloopu je poměrně jednoduchá. A tady se vlastně zapojí jenom tenhle ten konektor, to je ten systémový konektor fastloopku a přidává se tato jednotka. To je jednotka, která řídí ty kliky, mění barvy a tak. Potom je vlastně plusový minusový pol natažený přes tu průchodku, jak jsem říkal, a dopředu a napojený na baterie, na kostru vozu. Jo, takže to je všechno. Dveře, čím začít? Začneme tímhletím repráčkem. Tady vidíte, že je tady víc konektorů, jsou tady dva konektory a je tady vlastně tenhle ten klipsík, který jakoby drží místo toho provázku, co byl Y-ku u starý trojky, tak drží ten repráček. Potom je potřeba odšroubovat si tyhle ty šrouby Torxem. Jeden je tady. A jeden je tady. Jo, ten je pod tou krytkou, takovou tou letkovou. No a pak už vám stačí jenom z tohohle směru si ty dveře vlastně vodem dáte. Jo, já to teďka sundat. Uvidíme dál. Takže takhle vypadá sundaný tapecínung. A co všechno musíme? Tapecínung si odpojíme od kabeláže dveří, což je tady. A odpojíme si tady to lanko, to stejně budeme měnit na ty nový softclose. Jo? Tím si odem dáte celý ten tapec a nebude vám překážet. Nicméně ho budete potom potřebovat, ještě budete ovládat okno při vyndávání toho skla. Tak, pak musíte odšroubovat. Tady máme šrouby na to okno. Jo, vidíte ho tam. Je to 13 voříšek. Tak. Šup. Jo, tohle jsou prostě i průchodky k těm klikám, abyste se k ním potom dostali. Ke každému tý matce tý kliky se chodí přes tuhletu, jo, je tam vidět takhle, přes tuhletu průchodku. My teď musíme vyndat okno, to znamená, že vy si musíte najet vlastně tím oknem, tak aby vám vyšly. Já to zkusím tady, všechno dělám jednou rukou, takže se omlouvám. Jo, takhle a teď si prostě vycvaknete ten zámek. Takže takhle by tam měly být vidět ty šrouby od okna, no, ve obou dírách. My si teď sundáme tady tu lištu, jo, tady na těch třech klipsíkách. Takovýhle chod. A tady jsou šedivý, Y-ky jsou oranžový, je na to potřeba taková ta špachtlička, jo, ideálně tato. Jít si pod to, abyste nevyrvali ten plastový nejtek jakoby z té gumy, jo, takže používat tohleto a stáhnout celou tu gumu.
uděláme si, načrtneme si, jak vlastně to okno je vysoko a takovýhle věci, aby se mohly vyndat. Jo, tak já jdu na to. Takže gumu máme sundanou, takhle stavem si to prostě značím já, abyste měli rovinu toho okna, abyste věděli, kde přesně je střed toho okna, nebo ne střed, ale kde na sebe má navazovat s dveřma. A ještě si poznačuju tady takhle linku, protože někdy se stane, že s tím šasíčkem trošičku hnete, což tady u trojky není, protože to šasí se nevyndává, to tam zůstává, jo, ale u psilonky, jo, a já už jsem tak zvyklý dělat, takže to takhle dělám. Takže my se nevyndat okno a jdeme vlastně demontovat tyhle ty všechny šrouby. Jo, to tam dávat nebudu, protože jich tam hodně. Vyhnete tady tu klipsu, zůstane nám tam to ovládání toho okna a můžeme pak demontovat zámky a kliky. Takže takhle by to mělo ideálně vypadat, abyste se dostali k zámku a ke klice. Jo, je potřeba vlastně odpojit tu kabeláž kompletní, je potřeba vyndat si repráček, je potřeba sundat vlastně ten vnitřní plastron, který drží tu mechaniku na okna. Jo, a teď už se vlastně dostaneme ke klice a k tomu zámku našemu. Nevím, jestli tam bude vidět. Jo, tady. Tady je zámek. Jo, zámek se povolí při tyhle ty šrouby, zase torxíky, stejně jaký jsou ve dveřích a klika jsou vlastně tyhle ty tři matky. Jo, takže to jdeme oddělat teďka, vyměníme si to a vlastně to můžeme zakrytovat. Takže uklik, musíme přehodit tady ten senzor, jo, vlastně originál se přesouvá na tu novou kliku. Je to zase nějaký torxík, takže přišroubujeme a nainstalujeme kliku. Tak, jinak ten zámeček, co tam dáváme, vypadá teda takhle. Už jsme si tam dali i to lanko. Jo, tady vložíte lanko. Tohleto s tím očkem na konci je do zadních dveří. Takže takhle to vypadá. Takhle vypadá ten originál. Jo, to je z předních dveří. Tak, a my máme přední dveře hotový. Komplet. Už to máme vrácený. Takže se můžeme podívat na softkouzy hezky. Jo. A na odevírání, jinak tam máme tu duhu, ale to samozřejmě změníme potom ty barvy podle toho, co si bude pán přát. Jinak musím pochválit, velká změna jsou tyhle ty Torxy 3. Ty byly vždycky zalepený lepidlem v Tesle, úplně brutus, to nešlo vůbec povolovat, vyndavalo se to i s těma kolíkama, co byly v tom plastronu pod tím. Takže teď musím říct, že tam není ani kapka lepidla, konečně pánové přišli na to, že ten čulík nic nedrží. A že vlastně je to úplně zbytečný to lepit, takže ušetří asi teďka v Tesle hodně na lepidle. Takže to je super, u Highlandu to prostě není lepený, u Ypsilonky je prostě velký problém to sundávat. Takže jo, my jdeme na zadní dveře. No, ještě nemáme kliky. Zadní dveře jsou jednodušší. Tady máme jeden, tady máme druhý. Tady jsou tam jenom dva. Žádný repráček tu není, nic, odděláte ze spoda, sundáme a pak se mrkneme, jak to vypadá vevnitř. Takže takhle vypadají demontované zadní dveře. Výhoda toho Highlandu je, že veškerou kabeláž má vlastně vůči tapecí lungu na jednom konektoru. To je asi jediná výhoda. Jo, zase musíte najít těma šroubama takhle, abyste je viděli. Zase jsou tu 13 voříšek. Jo, zase si naznačte co nejvíc to okno. Ona se potom spouští ještě v servisní menu kalibrace těch oken, jo, ale je dobrý je tam dát jako tak, jak byly, prostě co nejpřesnějc, samozřejmě. Tak a my už nás bývá jenom zase vyndat okno. Očroubujeme ty dvě třináctky, nebo ty dva voříšky třináctky a sundáme tyhle těch, nevím, 12, jo, osmiček voříšku, osmička to je, jo, voříšek, tohleto. A vyndáme ten plastron celý, jo, jdeme na to. Tak, už mi to zase pomáhá. Čumák. Tak, a my to máme takhle. Jo, takhle vypadá ten vnitřek, to je vlastně ten pojezd celého okna. A ty zadní dveře jsou fakt jednoduchý, udělají se ty šrouby a máte tam krásný přístup. Jak ke klice, tak k zámku, jo. Takže tady úplně bez problémů. Ty přední dveře jsou fakt strašný, nemám to rád u toho Highlanda.
přední dveře, je tam na všechno málo místa, prostě blbě se tam sukilkou manipuluje, to takový ježek v kleci. Kdo má rád hlavolami, tak si tohle to užije. Dobrý, takže mi jdeme dát kliku, zámek, jdeme to zakrytovat. A to je vlastně všechno podstatné z té instalace. Vracení asi nemá smysl. Rozebrali jsme to tak, jak jste to viděli, stejně se to vrací. Dobrý, jdu na to. Takže instalaci jsme dokončili. Máme všude kliky softclosey. Takhle to odemkneme, kliky nám výjíždějí. Mají krásný modrý podsvícení teďka. Takže to jsou kliky a softclosey. Jenom ukázat ještě tady. Otevřem. Tak. Samozřejmě můžeme ty kliky barevně měnit. Je tam hodně odstínů, jsou tam nějaký duhy, až jako je to takový kolotoč, ale to nikdo nechce, takže tady na modrý je modrá hezky. Měníme to tak, že vlastně stisknete pravý tlačítko na volantu a podržíte ho 10 vteřin, jo? Pak vám pípne jednotka a změní se barva. Tak, co jsme ještě dělali na tomhle autíčku? Máme tady kloub a máme tady teda ten power frank, který už nám taky funguje krásně. Takže autíčko je hotový. Čeká na předání, čeká na svého majitele. A já mám u konce další video. Dejte mi určitě odběry a budu se těšit na vás při další videí. Mějte se, Pavel.